Obchodní týmy vyřizují většinu hovorů přímo ze svých mobilních telefonů, ale mobilní aplikace Salesforce automaticky nezaznamenává běžné hovory přes SIM kartu ani hovory přes WhatsApp. Ano, zástupci mohou aktivity zapisovat ručně, ale po každém hovoru by museli otevřít kontakt, vytvořit novou aktivitu, vybrat hovor, napsat poznámky a vše uložit. Ve skutečnosti se to stává jen zřídka. To znamená, že většina rozhovorů se zákazníky se do Salesforce nikdy nedostane. Vedoucí prodeje se tak rozhodují bez úplného přehledu. Některé firmy se to snaží řešit cloudovou telefonií, ale to přináší nové výzvy. Zástupci musí volat z oddělené aplikace. Používají jiné číslo, kvalita hovorů může kolísat a cloudová čísla jsou často označována jako spam. Naši klienti zaznamenávají až o 65% více přijatých hovorů, když zástupci volají ze svého běžného mobilního čísla ve srovnání s cloudovou telefonií. Obchod funguje nejlépe na skutečných mobilních číslech. SalesTrail je vytvořen speciálně pro obchodní týmy zaměřené na mobily, které používají Salesforce. Zástupci nadále volají ze svého nativního číselníku pro Android. Přesně tak, jako vždycky. Takhle to vypadá uvnitř Salesforce. Každý hovor se automaticky zobrazí v časové ose aktivit. SalesTrail automaticky zaznamenává čas hovoru, délku hovoru a směr. Nyní se každá interakce stává měřitelnou. Můžete přesně vidět, na kterých účtech se aktivně pracuje. Reporting se stává reálným. Každá interakce se stává měřitelnou. Hovory lze zaznamenávat ke kontaktu, účtu, příležitosti nebo k jakémukoliv vlastnímu objektu, který používáte. Lze také povolit nahrávání hovoru, žádná cloudová čísla, žádné nové návyky, jen automatický přehled. Můžete si ověřit, že vaši největší zákazníci jsou pravidelně kontaktováni. Můžete přesně měřit dobu odezvy na potenciální zákazníky. A když zákazníci volají, ID volajícího ze Salesforce přesně ukáže, kdo volá, dříve, než to váš tým vůbec zvedne. A reporting se stává reálným. SalesTrail plus Salesforce dává vedoucím prodeje plný přehled o mobilních hovorech, aniž by se měnil způsob práce zástupců. Šetří čas, eliminuje ruční zapisování a mění neviditelnou aktivitu v měřitelný výkon.